lidi, dneska stojí tam nového videa, dneska si zahrajeme House Filler. Filter. Užívejte do konce videa a takže za chvilku ahoj. Look. Jo. Je to můj začátek, takže uvidíte, jak to se to hraje, ok? Mám vypínač. Máme někam jinam, třeba sem. A telefon, co tady máme. Ten vypínač je tady. Ten vypínač dáváme sem. No. Tak, fixku to je necháme. Dobrý, zase to dáme jinam. Teď tohle je takový stavěcí nebo přestavovací video. Tak jo. Užívejte, dáme to třeba sem. Co to je? Nejde říct, co to je. To bych dal na dveře. Ještě vejš. Dobrý. Dobrý, takhle. Co myslíte, lidi? Dobrý. Tak jo. Tak, lidi. Za chvilku to ukončíme video. Tak to tam to soukajím. Ne. Tak to dát někam. Nedá, hej, co to je? Tak, dobrý. Tohle dáme jinam. Máme hop. Dobrý. Ne. Dobrý, všechno tak necháme, takhle. Pokud jste tady part 2, tak určitě zanechte like a nebo odběr. To já věděla. Tím rozdáváme. Dobrý. Tak, koupelna. No, to je dobrý. Jsem tady postavila. Počkejte, dáme to zatím sem. Ne, už jsem tam chtěl nechat právě. Dobrý, to dáme taky k záchodu. Něco třeba sem. Dobrý, tohle. No ještě víc sem, tak. Sem. Počíme to. Vyšší to dáme. Zase dáme nižší. Ale přesunám to. Pardon teda. Jo. Vteřinku. Tak jo, lidi, sledujte pro part 2 příští pondělí to vyjde. Ahoj!